Ahoj děti, na straně nadepsané C3 se nyní pustíme do čtvrtého cvičení. Prosím, všichni mi nahlas přečtěte společně zadání. Děkuji, slyším, že jste četli. Říkej, přečti a napiš. Tak na tohle cvičení se připravíme pomocí interaktivního cvičení. Řekněte si, co je tady na obrázku, přečtěte začátek věty a doplňte, které slovo tam patří. Dobře, ale v jakém rámečku? Barvu, pastelka nahoru. Mhm. Ludská si mije ruce. Ty byly na obrázku, tak jedem dál. Podívejte se na obrázek. Čtěte. A co? Mhm. Cilka nosí copy. No, že nevíte, co to je, tak uvidíte. Táta donese. Necky, to jsou necky tohleto. Tak, já si myslím, že jste připraveni. Přerušte video, hodně už víte a nyní to pěkně napište sem. Fajn, hotovo. Ještě uděláme kontrolu, jestli jste to udělali dobře. Cilka nosí. Co by postupně jste napsali C, O, P, tvrdé I a na konci tečka. Lenka si mi ruce, R, U, C, E. Mhm. Zase s tečkou na konci táta donese necky, n, e, -c k, tvrdé i, máte a tečku. Fajn, bezvadný, takže jsme zvládli cvičení čtyři.